Das war lüttig. Magnet. Escolto, guarda, però no vols que algú que vingui, venga. Ella em diu
You want to do like these potato chips, like that potato chip? Welcome.
Takže žádná sláva. Co? Drahý.
Protože ty kostky potom se nedávají, já nevím, proč ty kostky nezvíkají, třeba na kostce třeba na to porobím, já se vám to odnudu. No jo, díky, no. Není za to. Není za to. Jo, tak já tě thank you.
Tak. This job that I choose, they are not
No, it's meant. Hello. Děkuji moc.